odřenýma ušima zůstala této elitní finálové 15 dvojice v barvách stáje Manon. Dvojice, která stejně jako pět dalších dokončila základní parkour s jednou chybou. Kalisto a Jiří Střivan. Délka dráhy finálového parkouru 360 metrů, stanovený čas 58 vteřin. 9 bezchybných bojů a 6 s jednou chybou. Bezchybná zahajovací dvojice Kalisto a Jiří Střivan, čas byl 47.28. Ta chyba ze základního parkouru bude asi hodně mrzet, protože...